Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru This War of Mine a dneska to začne být pořádná sranda, protože jsme v pátém dni a v pátém dni začíná být celkem nepěkná kosa. To znamená, že krom toho, že tady máme takový malinkatý otvor, řekněme tomu záměrná ventilace, máme trošičku zimu v našem domě, což znamená, že máme 16 stupňů, to je ještě pořád snesitelné, rozhodně to není nic příjemného, nicméně pokud chceme uchovat jakousi mentální stabilitu našich občanů, aby zkrátka nebyli nemocní, aby si furt nestěžovali, že mě kosa, že nemají co hrát, bylo by dobré, kdyby náhodou, ty běž spát, bylo by dobré, kdyby tady bylo teplo, tím pádem my potřebujeme zajistit přísun tepla, což by nebylo až tak od věcí, když se na tím zamyslíme. Nicméně, nejprve se podíváme, kolik máme věcí surovin, protože zase se právě teďka vrátil z nějaké výpravy a je nutné zamyslet se nad tím, co můžeme postavit. Takže můžeme postavit postel. Máme 28 části a 19 dřeva, což je naprosto perfektní. Nicméně, já přemýšlím nad tím, jestli by nebylo 18. 18, můj bože. 6, 2. Tak jo, nejprve je nutné, je opravdu nezbytně nutné postavit pec, protože bez této rozhodně nepůjde. Takže já ji plácnu někde sem, vedle kuchyně, což bude celkem příhodné. Plasneme to sem, pec budeme mít, což je fajn, nicméně stále ještě je přijatelné teplo. Není to tak hrozné. Můj malý scavenger, jak on se jmenuje, Bruno? Marco, Bruno, tady je tady vůbec Bruno? Je tady Bruno. Marco se vrátil, donesl spoustu věcí, je unavený, má hlad. Problém je v tom, že nenašel žádné jídlo, ten šupák, a tak máme celkem jako nemilou situaci v tom, že my musíme udělat jednu jedinou věc, a to je vydržet. Hold, máme hlad, co s tím budeme dělat, no, já nevím, no. Tak, zanedlouho máme hotovo, výborně, a teďka by vůbec nebylo od věci. Ne, spí, kamaráde, spí. Tak ty uděláš tohle věc. Podíváme se, kolik máme věcí. Podíváme se, kolik máme weapon partu, to vyšlo. Tak co kdybychom si postavili metal workshop, co vy na to? Metal workshop. Akorát to nám už 10, už nám nezbyde na, co jsem to chtěl postavit, rádio. A pal to čer, kdo potřebuje rádio. Tak jo, plásneme sem Metal Workshop, což je místo, kde budeme v podstatě moct využívat jakékoliv železné součásti a vytvořit větší železné součásti, které se dají použít pro otevírání dveří nebo lebek mých milých soků. Tím pádem by vůbec nebylo od věci, kdyby jsem to postavil a následně si vyrobil nějakou zbraň. Dobrá věc je, že jsem našel spoustu medicíny, což znamená, že mám dvě bandáže a jedny léky, což znamená, pokud někdo bude poškrávaný a nebo bude test krev, tak ho obandážujeme, uděláme z něho mumii a pokud náhodou začne umírat zevnitř, tak ho nacpeme léky. V podstatě jsme zajištěni. Nicméně, co se týče toho jídla, už to začíná být trošičku horší. Proto dnešní večer bude tak trošku obtížnější, co se týče výpravy. Musíme totiž vytvořit něco, co bude naprosto fantastické. A vzhledem k tomu, že nemáme vůbec nic, tak nevytvoříme absolutně. Ježi, já nemám fakt nic. Hergot, já jsem to všechno vyplýtval, já jsem neměl stavět tady tuhle věc. No co? Už to padlo. Rozhodnutí je tady, což je velice smutné, nicméně my si nic dělat nemůžeme, takže já zadám tomuhle šupákovi, ať tady, když už tady hezky spinká, tak on tady dělá bordel. Pavle je taky unavený? Proč jsou všichni pořád unavení? Je válka, nikdo nemusí do práce. No já nevím. Tak podíváme se na náš dům, protože tady máme ještě spoustu věcí. Tím pádem musíme prohledat toto, což je v pohodě. To by neměl být problém. Následně vím, že zde máme ještě jednu věc, ale myslím, že jsou všechny zamčené. Ano, vypadá to, že to je zamčené, i když nejsem s tím úplně jistý. Protože mi došly šperáky, to je ten problém. Tím pádem, když to odkopeme, jako uděláme za A místo a za B, jako nebude od věci, když jsme náhodou narazili nějaký nešperák pod tímhle bordelem. A taky kdo by chtěl mít takový nepořádek v bytě? Nikdo, samozřejmě, že ne. Ani já nemám. Poté by nebylo od věci opravit koupelnu, protože naše vána tak trošku spáchala sebevraždu. No a následně máme tady před barákem tank, který je rozhodně není fajn, protože tak trošku míří na naše sklepení a teoreticky on míří úplně přesně na nás. No tak to je síla. Tak, už jsi vyspal? Výborně, vyspal se, máš hlad už jenom. Jak ty se stále léčíš, pane bože, co to máš? Co to máš? To musí být ať, že se tak dlouho léčí. Můj bože. Nevadí, necháme ho ležet. Tak, nemůžu si vyrobit zbraň, to je průšvih, no. Nicméně dnešní noc. Dnešní noc nebude vtipná z několika důvodů, protože, jak asi tušíte, dnešní noc bude těžká právě z toho důvodu, že bude muset jít někam, kde budou pravděpodobně další lidé. A to nikdy není dobré znamení. Protože lidé nemusí být špatní. Aha, my dáme, jo, aha, ok. Lidé nemusí být špatní, ale lidé jsou špatní. Málo lidí by vám podalo pomocnou ruku v takto obtížné a svízelné situaci. Proto je nutné, aby jsme se vyzbrojili. Kdyby náhodou. Mě třeba přišel nějaký kamarád a prosím tě, když se podíváme nějakým způsobem. No tady to dokonce není, výborně. Úplně přišli lidé a říkali, že spadla tam nějaká budova, potřebujeme, ať nám půjdeš pomoct. A já jsem šel, samozřejmě jsem šel. Jestli by nastala nějaká zombie apokalypsa nebo apokalypsa, tak já bych byl první, kdo by umřel, protože já bych všem pomáhal. To je ten problém. Tak, stále tady není zima, výborně, naštěstí jsem, mám tu pec, která je zbytečná, tu pec, to je to, to jsem já, výborně. Dáme konec dne a půjdeme se podívat, tak, ježišmarja, tady máme nějaké nové věci. Tak, ta vila. Podíváme se, bla, budeme muset, nechtějí obchodovat, pokud jsme zoufalí, musíme krát, počkat.
But they don't want to trade. OK, nechcou. Výborně. Takže tohle zůstává nedotčeno, je to klidná oblast, bla bla bla. Většina z těchto bytů je stále obydlená, lidé se snaží žít normální životy. Musíme se tam podívat. Ne. Nemáme tam co dělat, dokud nechceme něco ukrást, OK? To je jasné. Tak a teďka, jo, military control, takže supermarket tam je, super. Nicméně je to market a je i super, nicméně není až tak dobré z toho důvodu, že tam je armáda, to asi nebylo dobré. Někteří říkají, že tam stále bydlí lidé, ale bla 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 bla, je tam nějaké bla bla bla, nechtějí, to jsem se vlastně koukal, tady už tam celé proskoumané, no a tady vypadá to, že tam jsou bezdomovci, no tak se tam půjdeme podívat, že jo. Ty máš hlad, Marko, běž tam ty, ty běž, ty spi, protože jsi stále nemocný, ty garduj, i když jsi unavený, a ty budeš scavengeovat jako drak a půjdeš přímo sem. Tak, co bychom vzali, vezmeme léky. Jestli tam jsou nějací bezdomovci, vůbec by nebylo od věci, kdyby tam vzali nějaké léky. A jídlo, kdyby náhodou někdo potřeboval, nicméně jídlo nemám. Takže já vezmu léky, obandáž, kdyby někdo byl zraněný. Nicméně nemám, bohužel žádné jídlo, aby jsem vzal sebou, aby jsem případně mohl obchodovat. Tak jo, jdeme. Tak jo, škola. Musím si dát velký pozor. Tady už totiž můžeme lehce zemřít. Jestli tady někdo bude. OK, tady nikdo není, to je drama. Patrně, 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 patrně. Tady se něco hýbe. Znáte Sterovo pravidlo, nejdříve proskoumat a potom proskoumat. Tady ho trošičku porušíme, protože nechci riskovat. Dobrý, to byla myš, fuj, ale já jsem se lekl. Prohledáme tady tohle. Je to velká budova, to je super. Tak další dřevo, zatím budeme brát vše. Jdeš dolů nebo ne? Oh, jde dolů, jde dolů. Já nevím, jestli to je dobré nebo není. Je to člověk nebo krysa? Vypadá, že to je myš. Já to nechci riskovat, já potřebuji ať vidět, ať projde sem. Ne, ona se prostě zdrží. OK. Tak, co tady máme? Ale ne, škola. Můžu to otevřít? Ne, ono je to z druhé strany, že? Super. Půjdeme výš, budeme doufat, když tak prostě zdráme, zdráme, kašleme na to. Jsou tu myši, fajn. Je vždycky fajn. Chtěl by to nějaké jídlo, je to fakt špatné s tím jídlem. Nic, Ježíš Maria, tak to byla hromada kravin. Tak, tady žádný člověk, v pohodě, musíme být potichu, žádné hlasité zvuky. Okej. Okay. Myš je konečně dole. Dobrý, vypadá to dobře, tady to vypadá dobře, no dobře. Tak, tady se budeme muset prohrávat, ne, půl hodiny hrabání, akorát to dělá neuvěřitelný rachot. Až zhruba sem to dosahuje, jedním pádem pokud mi někdo šel tady a vyskočil by nahoru a řekl si, já si radši poslechnu u horu, nebo respektive v rohu téhle místnosti, tak já sem vyskočím a pak sakra, něco tam je. No, v každém případě máme ještě čtvrtinu, nebo respektive čtvrtina času je za náma, takže uvidíme tady. Tohle jsou záchodky, no krucifix, proč všechny školní záchodky vypadají stejně i po zombie apokalypse. Klasika. A tenhle va, ještě je velké, tady 100% někdo bude. Otázka zní, jestli bude nebo nebude kamarád. No my budeme kamarádi, my totiž chceme být kamarádi, my není dobré neudělat si kamarády, zrovna v těchto těžkých dobách. Když jste idiot v normálním světě, OK, v pohodě, to se dá pochopit. Je spousta lidí a spousta obchodů, kde si můžete koupit jídlo a případně zaplatit někoho, co vás postará. Nicméně pokud je zombie apokalypsa nebo apokalypsa jakéhosi válečného směru, ne. Když je člověk idiot, tak to má spočítané. No nicméně už se vyblížíme, bože to je horor. Půl hodiny trvání, já bych sice mohl mít lopatu, nicméně nemám z jediného prostého důvodu, já jsem si místo toho vyrobil pec. Teda se mi tak trošku nehodí, nicméně je to dobré, že mám tu pec, protože i když by to mohlo vypadat, že jsem tu pec, že jsem postavil tu pec, nicméně je to dobré z toho důvodu, že jednoho dne ji budu potřebovat a kdyby se mi postavil někdy jindy, já bych se možná musel mít suroviny. Takže to je v podstatě taková ta základní rovnice. OK, odkopáno konečně. Nějaké věci, fajn, mrknem. Tak, co pak tady máme, prosím, nějaké jídlo. Tohle potřebujeme, hodně potřebujeme tohle. Vezme i to dřevo pro jistotu. Já tam asi spoustu dřeva nechám. Počkej, ne, než se mrkně, co tam je. Nemůžu, tak to prostě otevřu. Tyve, jestli tam někdo bude, já už klikám na utíkej. Marko, já tě nechci ztratit. Tak jestli tady někdo hluchý, tak mi o mě neví, ale. Hej, dobrý. Fajn, nějaký stůl, dobrý, to je vždycky fajn. Stůl, prosím, pojďme nějakou zbraň. Učitele přece nemůžou učit bez zbraně. Taková cháska ty děti. Dobrý, takže tady zatím žádné jídlo, ale jako ruku na srdce, co jsem čekal ve škole, že jo. Materiálu je tady fakt požehnaně, takže už pomalu přestaneme brát dřevo. Co, nějaká učebnice? Jak vyrobit jídlo ze dřeva? Pohodě. Ano, to je to, co chci. To je přesně to, co potřebuji. Tak jo, půjdeme dolů, opatrně.
opatrně. Dobrý. Tak, ano, výborně. Už pomaličku, ale jistě máme hodně věcí, ale to nevadí. Takže mrknem, asi nemrknem, že? Vypadá to dobře. Tak zanedlouho začíná den. Tím pádem bychom si měli dávat velký pozor, protože jakmile začne den, tak já musím začít zdrhat, protože snipeři už začínají se probouzet po krásném spánku, začínají vidět a my bychom si měli samozřejmě dát velký pozor, protože pokud bychom si nedali velký pozor, tak máme vážně velký průšvih. Tak, ale my teďka máme už opravdu hodně omezeného času, takže si musíme velmi rozhodnout, kam půjdeme dál. Tady se něco hýbe. Co to je? Sawblade, ježišmarja, kde bych to vzal? No v každém případě, tady jsou nějaké bedny, které otevřít nemůžu, stůl, ten se hodit bude. Pohodně, nějaké jídlo. Ne, to jsem nechtěl. Taky nevadí, mrkneme tady, tady se zase něco hýbalo a to už by mohl být člověk. Okay, těžko říct. Postává na jednom místě, nebo cupitá. Jo, tak tohle je to pro člověk, no. Já teď they took my food again. To jsou lidé. On se chce vysit? Ne, dobrý. Můžeš vždycky spolehat na kamarády. Mám ho zabít? Já ho nebudu zabíjet. Já zkusím být kamarádcím. Ahoj. Dobrý den, já jsem Sterak tady, ne? On umřel? Nebo usnul? Já ho zkusím probudit. Stávej! Ok, není tu sám, to je dobré. O, hlavně opatrně, já nechci nikoho zabít. Další člověk, co tady spí? Bože. Už bych měl jít, už bych měl jít. Hodně lidí, co tady je. Ježišmarja. Musíme najít jídlo, musíme okrást o ty zbytky. Ahoj, já jsem přítel. Ahoj. Hello, ahoj. Čau. Tak jsou kamarádi, díky bohu. I should get back. Jak se máš? Máte tu ledničku, to znamená jednu věc. Že tady možná bude něco, co bude v ledničce stát za to. Já se tam mrknu, zavřu, ať to nevidíš, co oči nevidí, však to znáš. Proč máte v ledničce tyhle věci? Ruci fix, aleluja. No nic, co se dá dělat? Musím užít, musím jít, ok, tak já jdu. Běžíme, běžíme. Musím jít, tak běž. Protože nebylo by dobré, kdyby mě někdo postřelil. Po cestě, nebo před cestou, nebo kdekoliv jinde. No v každém případě tady mají pěknou útulnou noru, naštěstí. Ale ne, já jsem to nestihl. Marko, vrať se. Ty vole, ve dvou by to nebylo dobré. Dobře, vypadá to, že doma je to v klidu. Ale Marko se snad doufujeme vrátí. No tak to teda doufám. Protože to by byla výprava. Ježišmarja, nedobrých rozměrů, velmi hungry. Tak ale to není dobré, protože já nemám žádné jídlo. Ty máš jenom hungry, ok. Dobře, tak tohle není 100% dobré, protože dochází jídlo. A tady už můžeme vidět, že ten hlad dochází do takové fáze, že už prostě není možnost dělat nic jiného, než být slabý. Prostě se to rozhodlo, ok, budu slabý. Co podívám, jestli čirou náhodou nemůžu něco vytvořit, ani běžet nemůže. A po několika dnech bez jídla, to se vůbec nedivím. Já pevně doufám, že se Marko vrátí. A to já se nedozvím, jestli se vrátí teď za 20 minut, nebo jestli vůbec, nebo jestli mě opustil. Potřebuji odpočinek. On je unavený a hladový, to je skvělé kombo. Podívej se, jestli nemůžeš něco vytvořit, nemůžeš. Nemáme jídlo. Vodu bychom měli. Tak tam jsme plácní filtr. Oh, to je drama. Já doufám, že se Marko vrátí. Tak, dej tam filtr. Nemáme filtr, aha, ok. Tak si už vylehnout. Jak dlouho? A ne, už jenom hladový, dobře. Už můžeš fungovat jako normální člověk, to je dobré. Tím pádem se vyléčil, díky bohu. Škoda, že není Wolverine, bylo by to mnohem rychlejší a efektivnější, nicméně, co se dá dělat. Ale to jídlo není dobré, to je, já bych se nebál říct, že to je nedobré. Ty vole, kde Marko? Marko se vrátil. O, můj bože, Marko, kde jsi? Marko, ty parku! Ty vole, takové, co se dělá, vole? Takhle chodí pozdě? Ty ušáku jeden. Dobrý, tak jo, to je fajn, že se Marko vrátil. Je hodně unavený, se mu vůbec nedivím. Výborný obchodník, to je tak strašně příhodné. Ahoj kamaráde, jo, cokoliv za jídlo. Tak fajn, máme tu jídlo, o, do jídla, bezva. Počkat, ale co bys ještě dal, materiály?
Dobře, toho moc nemáš, ale to všechno jídlo. Vezmu si všechno jídlo, co máš, všechno. Nastaně bylinky, tabák, v pohodě. Dám ti za to cigarety. Mám cigarety, že jo? No, mám někde cigarety. Víc mi dones. 100% jsem měl cigarety. Ok, tak někomu bylo smutno, v pohodě, co se dá dělat. Takže musíme vymyslet náhradní plán. Co kdybych ti dal hnilé rajčátko? Ok, tak já to prostě zkusím jinak. Dám ti střelný prach. Not very interesting, ok, tak ještě jinak. Kruci. Potřebujeme hodně. Nothing special, very common. Mám něco dobrého. Mám něco, co stojí za to. Dobře, musím udělat něco. Léky, no to nemám radost. Tak já mu dám tohle, no. Ještě? Ježišmarja. Ok, ale tak ty už si jako trošičku... No v každém případě to jídlo seriózně potřebujeme, takže... Zoufalá doba vyžadu zoufalé činy. Ještě pořád ne. Kolik toho chceš? Tak dobře, tak o jedno méně. Je to velmi štědré, no to teda je štědré. No, 3 jídla, to by mělo na nějakou chvíli zase stačit, že jo, ale... Ne, já prostě to jídlo potřebuju, to jako o tom se nemůžeme vůbec bavit, já prostě musím na tolik věcí, aby byl spokojený, takže mu dám i trošku střelného prachu. A trochu bylinek. Už se blížíme do fáze, kdy se mu to bude líbit, výborně. Bych si chtěl nechat něco ještě, aha. Tak, co kdybych ti dal trošku těch součástek. Tak, už se blížíme. Aha, už víc za to nechce prostě. Víc odpadu ne. Ne, já ty zbraně nedám, kamaráde, prostě, to ne. Ale ty jídla potřebuji, takže co bych ti dal? Dobře. Tak, výborně, souhlasím. Ale oškoval z nějak kuře, zmiz. Tak fajn, máme jídlo, tím pádem nespí. Potřebuješ se jít, mu se zdálo o jídle. Můžeš počkat, ne, běž se najíst. Uděláme hromadnou večeři. Rodinnou večeři. Tak, hungry, ať nikdo není nemocný. Takže ještě si toho donesl tolik. Tak. Výborně, jsou výživné, já pevně doufám, protože tady máme jednoho zombíka v domě! Tak, výborně, už jsi jenom unavený, super. Tak v tom případě zkus vycraftit nějakou věc, která by se hodila. Třeba... Co by se hodilo? Já myslím, že by nebylo věci nějaká zbraň už, jako seriózně. Tak, co tady můžeme vytvořit? Můžeme vytvořit equipment, něco na otevírání, nebo zbraň, něco na otevírání srdcí. Což asi vytvořím, což nestojí tolik. A weapon parts, jo, to je přesně to, co udělám. Vytvoříme nůž, i když je to takové zrůdné, co se dá dělat. Tak najezd se pořádně. Ještě v pořád hungry. Ježíš Maria, ty jsi úplně rakušan. Ještě to dojezd, ale nemám z toho radost, že jsi to snědl všechno. Tak už jsi v pohodě, hurá, tak běž spát. To jako tohle přišlo jako opravdu záchrana z čistého nebe. Tím pádem já nyní můžu vytvořit nějakou zbraň, která by se mi hodila. Věc, která by se mi hodila, bych byl přesnější. Což bude, jak tak na to koukám, tak lockpick, protože mám tady dvě skříně, které potřebuji otevřít. Takže dvě vytvořím. Neboli páč, nebo šperhák, abych byl přesnější. Tak, máme tady nové bio. Býval jsem optimista, ale... Jeden z lidí, který by přísal, že tohle se nestane. Války se stávají daleko v zemích třetího světa. Ano, tak jsem si myslel, i když jsem poslouchal novinek a byl jsem vyděšenější dál a dál, nevěřil jsem tomu, co se stane. To je tak strašně fajn, že ty jednotlivé postavy prostě přemýšlejí a uvidíte, jakmile začneme někoho vraždit, teda dej bože, začneme někoho vraždit, tak to bude fakt hrůza. Tak, vytvoříme teda jeden špunt, ať můžeme kolektorovat vodu. Ty součástky jsou tak cenná komodita teďka pro mě, hodně moc cenná komodita. Stále 16 stupňů, to je poměrně v pohodě. Tak, máme teda šperáky, to se hodí a můžeme vytvořit teda nějaké to páčino nebo lopatu, přemýšlím, co by bylo rozumnější, ale... Myslím, že bude lepší vyrobit páčidlo. Protože... Jako, to není špatné vyrobit páčidlo, páčidlo je vždycky fajn. Tak, to by se měli, 4 vody, to bude taky fajn. A teďka musíme prostě zahrát takový jackpot.
Buď a nebo. Tím pádem on dodělá tady, máme dvě páčila, pokud se nepletu, že jo? Jo, máme dvě. Co znamená jednu jedinou věc. Otevřem jednu skříň, buď to tuhle. Ne, tuhle ne, tady potřebujeme dvě. A mám páčidlo, to by šlo. Ale ne, uděláme to takhle. Ty bys otevřít tady tohle. Páčidlem. I když počkej, mohli bychom to otevřít tím crowbarem, který se sice poničí, ale páčidlo bych si nechal na situaci, kdy potřebuju potichu otevřít něco. Jsem rád, že mám tu knihu. Já jsem rád, že jsem ji neprodal. Jsem rád, že jsi to ocenil. Díky moc. Tak, a teďka už nemáme žádné součástky, takže si už lehnout. Tak, páč. Prepáč. Tak, otevírej, co tam je. Prosím, ať je něco dobrého. Prosím, ať tam není nic. Yes! Léky, super, tak to se vyplatilo. Seriózně se to vyplatilo. Fajn. Mám to ještě, mám ještě páčidlo? Je... No, ve takových dvou třetinách. Tím pádem ještě jednou něco vypáčím. A já mám takový dojem, že to bude přímo tady tohle. Ale už tam stejně zanedlouho začíná noc. Tím pádem opět někdo půjde někam. Nicméně teďka už seriózně. Teď seriózně začnou ty těžké věci. Teď už to nebude vtipné, protože dochází jídlo. A když dochází jídlo, tak buď to si můžete vybrat jedno. Zemřete vy, nebo zemře někdo jiný. Tohle už dochází situace, kdy už vážně není možnost udělat jinou věc. Tím pádem já dám end day. Začíná noc. A teďka máme novou věc. A Sniper Junction, to znamená křižovatka sniperů. To znamená, že centrum města bývalo krásné, sparky a tak dále. Nicméně teďka je tam Sniper Junction. To znamená, že tam najdeme nějaké věci, ale bude tam hrozně moc sniperů, to nechceme. Následně staré budovy. Je tam... Jo, Managing Fund Looters. Je tam... Potřebuji food. Huge amount of food. Lockpicks. OK, tak tohle je přesně to, co udělám. Jsi unavený, ale ty spát nebudeš. Ty budeš gardit, ty budeš spát, ty budeš scavengeovat a půjdeme sem. Vezmeme... Počkej, co tam říkali, že tam je, jo, ten starý syn. Takže v tom případě vezmu si jedny léky. Vezmu si dva lockpicky a vezmu si ten nůž, protože člověk nikdy neví. Člověk nikdy neví a teď to začne být nepříjemné, protože v momentě... Já myslím, že to je ta budova, jo. Ne, tak to není ona. Něco úplně jiného. It's the back of the building. Takže jo, oni neví, že jsem tady. Fajn. Takže zkusíš, vyskočíš? Výborně. Oni o mě neví, což znamená, bylo by fajn, kdyby to tak zůstalo. Jdeme po jídle. Hlavně opatrně. Máme omezený čas. Marko by určitě nebyl rád, kdyby ho znovu někdo chytil. Takže hledáme ledničku, ta je přímo zde. Tak, tady někdo je. OK, tak tady už je člověk. Musím se starat o mé rodiče. Jo, to jo. Tady už to přestává být vtipné. Protože když ne já, tak kdo? Ne, já nechci nikoho zabíjet. Tak, tady někdo se hýbe. Fajn. A tady je lednice. To je přesně to, co... Šš, potichu. Opatrně, to je drama. Tak, ooo. Tak, ale ze mě teďka právě mi klesla karma trošku. Zavři. Nevím, jestli mi vdělá. Hej, co tady děláš? Kruci, viděla mě. Ale ne. Utíká za mnou? Tak to není dobré. Kruci, už po mě. Utíkej. Už to nikdy neskoušej. Nemůžeme si pokecat? Třeba budeme kamarádi, ne? Já nechci zabíjet, 100% nechci zabíjet. Jestli něco nechci, tak je to zabít někoho, ale... Jako jídla teďka máme dost, to je fajn. Nicméně otázka zní na jak dlouho. O bože, tohle nemám rád. Jsou tady dva, jsou to ty rodiče. Půjdou za mnou. Jde nahoru. A bábuška jde kam? Podívat se do lednice. No jsem toho moc nenechal, no. Promiň. To je tak hrozné. Vážně, je mi nepříjemné, že jsem musel ukrást někomu jídlo, aby jsem sám přežil. A to je ta pointa té hry. Něco, co prostě se... Potřebuji si odpočinout. Běž. Něco, co se nestává. Něco, co je fantastické s tím, že vám to jiná hra neposkytne. Tady tohle hororové prostředí doslova. Tak, ještě máme stále dost času. Potřebuji si na chvíli sednout. Výborně, ale nesedej si tady. Ne, kam to jdeš? On si se nesem. Výborně. Kdybych se proplížil a zavřel ty dveře, tak teoreticky bych měl být schopný to zvládnout. A tohle nejhorší je, že to nejsou banditi, to jsou obyčejní lidé, stejně jako já. Opatrně, zavřít. Dobrý, mělo by to být v pohodě. Dobrý, je to v klidu.
Takže se mrknem, co tady ještě mají. Je to tak ježiš, proti srsti. Tak, výborně. To se bude 100% hodit. No a teďka já už mám v podstatě plný inventář. Že já už víc nebudu zatěžovat, víc než je nutné. A jdu pryč. Možná se sem ještě, počkej, ještě se mi, ta lednička je prázdná, že jo? Jo. Možná se ještě mrknu někam, ne, tady už opravdu nebudu pokoušet ďábla. Můžu být rád, že jsem získal tolik věcí, ale za jakou cenu? Oni teďka budou mít více hlad, oni možná umřou, když by tady, jako, dokud s tím něco ne, to, o, jídlo! Prostě se tady válí na zemi jídlo. Wow, tak to jsem nečekal. Ještě jsem se mrknul, tak já tohle nepotřebuju. A tohle 100% potřebuju. Aha, tak moment, ještě mám nějaké místo, nemám, dobrý. Tak, ukradl jsem jim hodně jídla, což je problém, protože oni to jídlo pak mít nebudou. A to v podstatě vytváří jednu jedinou věc, že možná zemřou, hlady. Pokud neseženou to jídlo, tak jsou prostě bez jídla, a co já s tím budu dělat? Já naštěstí to jídlo budu mít, nicméně těžko říct, jestli oni. Co když jsem je tímto zabil? Oh, to je drama. Tak, schválně, máme dost jídla, to je... Huch, ale za jakou cenu tohle... Hello, našel jsem spoustu věcí. Otázka zní, jestli to Marko zvládne psychicky, že jsme ukradli. Klidná noc, výborně. Velmi unavený, tak podíváme se, co tady říká. Chudáci, vím, že to bylo drzé nebo nemilosrdné říct si jejich věci, ale je to, jsme to my nebo oni. To je přesně ono, to je ten problém. Máme hodně jídla teďka, což je fantastické, máme dost jídla, takže prosím, ať uděláš nějaké jídlíčko. Tak a měli bychom mít i dost surovin. Tak potřebujeme, nemáme zeleninu, to nevadí, ale máme dost jídla. Vody máme celkem dost a nemáme zase, nemáme dřevo, takže vytvoř dřevo. Vytvoř to z dřeva. Je těžké pracovat bez odpočinku, no už je hodně unavený, to je celkem průšvih. Ale já nemám žádný mechanical parts, aj, to není dobré, ale to nevadí. Tak, máme plechovky a máme jídlo, které je syrové, ono by bylo dobré, kdybychom to jídlo v podstatě, já bych řekl, nejdříve spotřebovali to syrové a ty plechovky si nechali na potom, protože oni vydrží déle, samozřejmě, že vydrží déle. Takže počkáme, až nám tady Bruno vytvoří nějaké jídlo. Což znamená, že vytvoříš všechno, co můžeš. 6 jídla, oh. To se až nechce věřit, že by bylo možné konečně se pořádně najíst. Tak, má knihu, to je tak strašně fajn, že se... chybí mi chodit, no, to by mi taky chybělo, chodit do knihovny. V momentě, kdyby nastala zombie apokalypsa, tak bych měl vážně velký problém. S tím, že by nebyla knihovna, nebylo by co dělat. Já mám strašně rád knížky. Tak, bude hodně jídla, takže ty rovnou pojď sem a najíš se. Tohle alkohol? Nějaké víno nebo nějaké luxusní jídlo, těžko říct. V každém případě naše destilárna stojí, to je celkem průšvih. A nemohli bychom vytvořit teda tu destilárnu na ten alkohol, co potřebujeme? Potřebujeme součástky. To je průšvih, ty nejsou. Tak, hrabej, hraboši, tady tohle otevřem. A příště se asi vrátíme do toho domu, no co budeme dělat, že jo? Tak, máš hlad, tak se najes. Ty máš hlad taky, tak se taky najes. Budeme jíst tak globálně. Výborně. Asi jsi unavený, tak si budeš lehnout. Ty jsi taky, ty jsi spal, Pavle, výborně, hádej, kdo bude večer na procházku. Tak, a máme ještě ten crowbar, neboli to páčidlo. Nespal jsem tak moc, já vím, to zvládneš. Tohle odpač a máš volno, budeš spát přes noc a bude tě, někdo klepe. Hej, můžeš mi pomoct? Já nevím, můžu? Já nechci. Tak, co tady máme? Tak, našli jsme léky, výborně, vodu a knihy, super. To se bude hodit. Tak jo, co ženská? Otevři. Může mi prosím tě pomoct? Ale ne. Co chceš? Promiň, že jsem takhle vtrhla, opravdu se stydím, ale mohl bych tady na chvíli s váma zůstat. Nemůžu jít domů, jsem unavená, abych zůstala v mé kanceláři práv. Ok, pojď. A tohle vypadá... Jo, pojď. Pojď. Opravdu, že tam je nějaký špion, který nás chce prozkoumat. Emilia, aha, takže jsme 4. Super, talentovaná, výborně, to se hodí. Je pneumatikována, tady je to dokonce napsáno, pneumatikována, takže super. Ne, promiň, Emilie, ale spát půjde Marko. Ty si budeš sednout. Takže máme právníka, to se bude hodit, kruci, škoda, že nemám nějakého jazykovědce, což by bylo celkem příhodnější. Tak, našli jsme další věci, které se hodí, knížky, to je fajn.
A já myslím, že tady to prostě můžeme ukončit. Prostě a jednoduše z jediného prostého důvodu. Ukázal jsem vše, co jsem chtěl. Tím pádem v dalších pohledech se podíváme na trošičku pokročilejší hru, ve které budeme, doufejme, nějakým tím způsobem, no možná krás více věcí a doufejme, že budeme větší kamarádi s lidmi z okolí. No bylo by to fajn. Rozhodně by nebylo dobré, kdyby nám někdo umřel. Tím pádem já vám mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se hra War of the Mind, This War of Mine líbí. Pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát video palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím je větší pravděpodobnost, že se brzy podíváme i na další video z této perfektní hry. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.